Výstava Shell, Sell, Swell, Yell. Tato výstava se připravovala nejdýl, měli jsme skoro celý rok. Celá ta komunikace, která byla nesmírně intenzivní, tak vyústila v zajímavý moment otázky mluvení nebo nemluvení, nebo možnosti nebo nemožnosti od někud promlouvat nebo o něčem mluvit. Pro mě vlastně se stal nakonec motiv ticha, lidského hlasu, řvu nebo hukotu, takový jako základní jako moment této výstavy. Je ta výstava postavená na dvou přístupech, které by se daly skoro chápat jako protikladné v nějakém slova smyslu. Ty přístupy jsou na první pohled jakoby odlišné a zároveň se skvěle doplňují, ale i vlastně v té rovině obsahu bychom mohli vlastně mluvit o jako napětí nebo skoro dokonce nějaké jako protichůdnosti. To napětí, které vlastně takhle vzniká, které zároveň potom střídá určité uvolnění, je opět vlastně jako nějaký jako princip, který možná v té výstavě je vlastně přítomný obecně. Jakože ta blízkost vlastně nějaké krize a zároveň vlastně blízkost katarze, blízkost nějakého momentu, který to napětí uvolňuje, je něco, co tou výstavou prochází vlastně na několika rovinách a vytváří vlastně ten moment toho spojení. Já jsem pro tuhle výstavu udělala nové video, které se snaží tematizovat to, jak si pamatujeme naše těla nebo jak se učíme pamatovat. Je to hodně o tom, jak medicína nebo věda utváří naši představu o tělách a o vnitřku těl. Ústředním motivem, který se tam objevuje, jsou vzpomínky na gynekologická vyšetření. První rovina se týká nějakých autobiografických vzpomínek, pak je tam rovina, která řeší paměť těla z nějaké teoretické perspektivy neurovědy a rovina, která se dotýká nějaké historizace vědeckého poznání obecně. Se snažím v tom najít nějaký způsob, jak tu exaktnost přetavit do nějaké poetičnosti nebo do něčeho, co vytvoří nějaký jiný způsob poznávání, než je v té dominantní vědě. Táto inštalácia sa volá 2020-2022 Slingshot Ellipse. Tieto roky sú signifikantné pre nás všetkých. V roku 2020 som bola prvýkrát vo svojom živote tehotná. Uprostred vlastne najväčšieho, najhlbšieho lockdownu mi bolo povedané, že sa embryo nevyvíja tak, ako by sa malo. Táto istá situácia sa vlastne zopakovala tento rok v čase invázie na Ukrajinu. Bolo veľmi zvláštne zažiť tie momenty takého osobného smútku, ani nie na pozadí, ale ako keby v kontexte toho veľkého kolektívneho smútku a neistoty. Krátko po mojom druhom potrate prišli do nášho susedstva kolotočiari. Keď som sedela doma pri okne, tak vietor ku mne zavial ten šialený soundtrack. Bol pre mňa takou nečakanou katarziou toho, čo nejakým spôsobom možno zamrzlo alebo sa neprejavilo. Máme tu tie tvrdé body bronzu a vajíčok
ktoré sa proste chvejú, ale sú vlastne v tomto permanentne napätom praku, sú v pomere vlastne k tomu priestoru galérie a k celkovej tej konštrukcii tejto kovovej elipsy. Hrozne malinké, ale hrozne sústredené a ťažké. Vlastne sa v tejto inštalácii nesnažím ako keby prezentovať nejaký ukončený proces, že ja vlastne ešte stále neviem, v akom stave vlastne tie rany sú. Tie 3 ingrediencie, ktoré sa tu stretávajú, sú ešte stále v pohybe.